helmsman, can we? I take pride in piloting my Ladies and gentlemen, dneska si v Assassin's Creed 4 dáme trošku pirátění. Tady je Edwardův kolega, nám ukáže, jak se správně drancujou lodě. Co samozřejmě já myslím, že Edward to ví, ale hráč to neví, tak je nutný se na to podívat. Tak, a já rovnou vezmu dalekohled a kouknem se po nějaké kořisti. Tohle je, jasně, tohle je dělovej člun. To je takový malej speciální bojový člun, který slouží jako asistence pro větší bojové lodě. Tomu bych se vyhnul, teda přiznám se. Čekajte, to je nějaký ostrov, co je na něm? To je další dělovej člun. Tady v moři uprostřed nezmapované zóny jsou takový malý ostrůvky a na nich občas bývají poklady a různý překvapení. Bohužel, do prčic, teď jsem malem najel tady do tohohle, bohužel tady ty větší a hezčí ostrůvky to jsou jen kulisy z větší části, což je škoda. Ale to nevadí, na druhou stranu spousta z těch ostrůvků a jeden je koukám před náma. Tak spousta z těch ostrůvků dobytných jsou. A teď jsem udělal snad všechny prohřešky proti gramatice, který jsem mohl, ale no tak snad mi to odpustíte. Hele, škuner, to je obchodní loď. No, docela obvyklá kořist pro nás, pro piráty. Hele, já zakotvím tady, samozřejmě bacha, tady je mělčina. A rovnou si kouknem tady na břeh, ještě před tím pirátěním. Tak. Dobře, tohle se nechtěl, já jsem se chtěl zhoupnout na tom laně, a to nevadí, stejně bych moc daleko neletěl. Necháme tam Benjamina kecat, mimochodem on se jmenuje Benjamin. Což je mimochodem hodně hustý jméno pro piráta, že jo? Jo. Tady, myslím, že z téhle stavě se k tomu chodí, jo. Tady jsou nějaký speciální překvapení uvnitř, dřevo. Hlavně suroviny jsou v tomhle tom. A potom je tady taková ta klasická pixla a uvnitř jsou prachy především. Apropo Benjamin. Musíte uznat, že to je vloženě pirátský jméno. Ale jako fakt to nezachráníte nějakou přezdívku, jako Benjamin dřevěná noha, furt to zní divně. To by se mohl klidně jmenovat Eugene, jako beze srandy. No ani Benjamin rozstřílil jsem ti loď na sračky, to fakt nepomůže vůbec. Ale jako, jméno není vypovídající, že jo? Myslím, že to bude docela tvrdý chlápek. Konec konců, měkejš se na pirátství dát nemůže. Nuž. Tak, no dobře, skvělý, tady je... Jsem to udělal, já jsem vystřelil, dobře, tak jsem předvedl varovný výstřel. To, co jste právě viděli, tak to byly speciální dělové koule, které slouží na potrhání ráhen a stahání plachet. A vlastně jsou to náboje, které mají nepřátelskou loď imobilizovat. Jo, já tam stříl se s ním ani zepředu. To je dobré, když někoho naháníte, co je tamhle to. No, tam nějaká grafická chyba, dobře. Jo, řetězová střela, jste mu správně říkal. V podstatě to jsou takový dvě koule na řetězu a trhá a ničí to plachty, přetrhává lana a tak. Je to hodně užitečná věc. Tak, dobře, tohle by mohl být další dílový člun, ale radši trošku vyrazíme vpřed. Mimochodem, to jste si možná, já jedu proti větru, to je blbý. Mimochodem, to jste si možná sami všimli, že posádka může zpívat. A to hrozně zpestřuje cestu. Takhle když to přepnu na ultrarychlý cestování, což je nejrychlejší mod, ve kterým vaše loď může putovat, kdy nemůžete střílet ani nic takového, ale prostě je to hlavně cestovní mod. Prostě to cestovní mod, není určený na střílení, ale prostě dostat se z bodu A do bodu B, na to bohatě stačí. Ale zpátky té písničce. Ono totiž, jestli si pamatujete, ve trojce, jak byly kusy almanachu Benjamina Franklina, tak tady ve čtyřce se vznáší v podstatě podobný kusy papíru, ale nejsou to jako nějaký kusy almanachu. Vůbec to nejsou kusy almanachu. Jedná se právě o tady ty popěvky, které můžete sbírat a vaše posádka se je potom naučí. A to je koukám na sdělovej člun, no jasně. To je blbý. Tady nic. Počkejte. To zní zajímavě. Ale ne, počkejte, ne, blbost. Jako, dobře, mohl bych se na ně vrhnout, ale... No já bych chtěl vybrakovat loď, kde je rum. No, tak uvidíme, sakra. No, tohle je potopená loď, tamhle je... Ale dobře, tak se na ně vrhneme a potom, když tak uvidíme. Protože tady pro plnou synchronizaci, když se podíváme, tak pro plnou synchronizaci... Aha, dobře, tak po nás chtějí tady tohleto, sakra, což je divný. Protože si pamatuju, že předtím po nás taky chtěli, abychom... Ale počkejte, tady je trosečník, toho zachráníme. Když vám chybí lidi v posádce, tak zachráněn, tak potom můžete takhle hezky... No, kruci, nevím, teď tady hodně tady těch škunerů nepřátelských.
brick, pardon, škuner je tady tohleto, a tak to zkusíme. Tak já první co udělám, tak pau! Zkusím mu imobilizovat a super, jsou poškození, takže takhle můžu hezky vyšít a poškodit. To by mimochodem bylo i ve trojici, takže když je nepřátelská loď poškozená, tak je můžete pau! Nebyla moc přesný mířená rána, ale na poškození to stačilo. Takže když je nepřátelská loď poškozená, a sakra, teď se stalo něco, co se stát nemělo, dobře, protože se na nás někdo vrhnul, zjistíme za chvilku kdo, aspoň si trošku užijeme nějakého toho bojování. Co jsem chtěl říct? Chtěl jsem říct, že když je nepřátelská loď hodně poškozená, tak tam můžete našít otočným dílem, což bylo právě to, co jsem udělal přes ten trojúhelník. A to je takovýhle mrňous, tak toho zruším raz, dva. Přesně takhle, jo. A způsobit mu velký poškození a poslat to v podstatě hnedka ke dnu. A to se vyplatí, že jo. Tak. Mimochodem, všimněte si, že úroveň poškození té lodi je teďka na červeným. A to v podstatě znamená, že ta loď není schopná boje ani pohybu. Samozřejmě, že když tu loď poškodíte i přes tady ten červený bod, tak máte game over a loď jde ke dnu a už si nezloupíte. Což je blbý, že jo, protože vy ten materiál z té lodi potřebujete. Prau. Zase vedle. Naštěstí teďka to otoční dílo nezpůsobuje poškození té lodi, takže tady můžu v klidu ošívat posádku. Což je dobrý. Always, doufám, že jsem mi neposlal ke dnu teďka, dobrý, neposlal, jsem trefil s ústřelným prachem, ale mám pocit, že jsem to nesplnil, tu plnou synchronizaci. Que tengo un buen día, señor. I am Captain Hornigold, this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose. For we intend to take all that you owe. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear? No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico. Anyone speak English? English? Little bit. Tell your friends we're stealing your goods. And we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that? Please to repeat. Oh, for fuck's sake. Lock him in the hold and take everything that isn't nailed down. No, jak sami můžete vidět, tak co se týká výrazových prostředků, tak ta hra je o něco silnější, ale o to vtipnější. Takovýhle absurdní forex se mi samozřejmě líbí. Tak a teď, když jsme zrušili nepřátelskou loď, tak ze součástek té lodi si můžeme opravit Kafku. Kafka, jak jste nejspíš pochopili, je naše vlastní lodička. Tak. No, my jsme narazili do potapícího se vraku. Můžeme se kochat, tak ta loď jde ke dnu. Tak já myslím, že plnou synchronizaci ještě nemám. Aha, ono se to předtím nezobrazilo. Aha, mám plnou synchronizaci. Dobře. Ne, počkej tedy, tam nebyl room na té lodi. Jako já pravda to jedu z replaye, ale... divný, dobře. A nevadí. Tak, teď. Něco. Hele, tady ještě plavou nějaký trosky, tak tam se mrknem. No dobře, já jsem zase vystřelil. Já jsem doprčit zvyklý, protože ono na lodi se střílí tlačítkem, kterým v módu, když běžíte, tak se sprintuje, což je blbý. Tohle je něco podobného jako trosičník, až na to, že to není trosičník, ale nějaký náklad. Tady můžete sebrat ohnivý sud. Munice, to se hodí. No, těch ohnivých sudů je docela málo. Kolik? 10. Jo. Máte jich hodně omezený množství těch sudů. No, a já bych mohl připadnout ještě nějakou další loď, ale že bych se hodil duel s brigou nepřátelskou, abyste viděli, jak vypadá totální souboj. A jako za pokus to stojí, jako, dobře, podíváme se. Já nevím, tady kus by měla být zakázaná zóna, což jistě víte, co to je, zakázaná zóna je v podstatě oblast, kde jsou nepřátelské lodě a kde na vás okamžitě zautočí, což je blbý. Čekejte, je to vůbec briga? Kde mám dalekohled? No je to škuner. Tak ho vykrademe. Když už jsme tady, tak si dáme ještě jednu rabiátskou výpravu a bude. No, tamhle je briga. Možná s trochou štěstí by se nám do toho mohla zaplést. Ale byla sranda, tak.
Jsme v dostřelu. Pau. No, výborně. No, co si budeme říkat, tady ty bitvy jsou hrozně arkádový. Ne, nevím, pošlej tohle to kednu, tohle asi pošle kednu, bavám se. Dobře, tak do ní napereme. A tím ji imobilizujem zcela, protože vám chci ukázat ještě jednu věc. A to je boj na lodi. No, mohl bych tam nejdřív trošku pročistit? Nevím. Počkám, až je zahákujou. A pokusím se tentokrát si nějak bezpečně zhoupnout. Snad se mi to povede. Tak. I teď by to mohlo jít. Juhu! Dobře. Chtěl jsem udělat nějaký efektivní útok. Au. Teď jsem se vrhl na sebražený souboj, dobře. Já se bojím, že v této fázi budeme přicházet do posádku. Jasně. Já se vezmu meče, tak to bude na dlouho doprčit ten boj bez mečů. Já jsem bojoval s Hidden Bladema, což se sice dá taky považovat za docela elegantní styl zabíjení, ale není to úplně ono. Tak. Samozřejmě nemůžete pobít celou posádku, oni, když působí teda dostatečný poškození, tak ta posádka se počasem vzdá. Jo, což je dobrý. A je to docela realistický, protože kdo by bojoval u posledního muže? Dobře, možná japonští samurajové, ale Španělé asi těžko. Au. No hele, kecám a nekryju se, to je ono. Tak tohle pošleme přes palubu a finito. Látka cukr, dobře. Tohle je mimochodem animace, kterou uvidíte hodně často. Jak se opravuje lodička. Tak. No. A čeče, já nevím. My jsme koukám piráty docela rychle. Já myslím, že čistě teoreticky, jakož máme ještě hodně času, tak bychom si mohli dát duel s nějakou brigou, abyste viděli, jak vypadá pravý námořnický souboj. Protože jediný, co teďka musíme udělat, je... Co je tohle? Čkuner. Jediný, co teďka musíme udělat, je duplout tamhle tu zelenou lokaci, což je v podstatě námořní základna, a prodat, co jsme nakradli. Co je tohle? Nějaký maličký ostrůvečičínek. A ne, nevypadá to, že by tady bylo něco zajímavého. Počkejte, tam je nějaká, co je tohle? To je další škuner, co? Já tady dělový člun. Dělový člun, s tím jsme už jednou duelovali, jak jste sami viděli, a ten šel ke dnu hodně rychle. Hele, to je nějaká briga. Musíme ten zdá, moment. Ne, teď to byl dělák. Tamhle je briga, ne? To je taky dělový člun. Jsou sami dělový čluny, ale nikdy žádná briga. Já bych chtěl fakt hodit duel s... No, plujem proti větru, to není moc hezký. To dost pomaluje. Je to dělový člun, nadálku vypadal jak briga. A já jsem se špatně na to podíval. Brigy poznáte podle... Tohle vypadalo úplně jako loď na dálku, tenhle ten útes, sakra. Brigy poznáte podle toho, že mají vepředu takový útočný zoban a tím do vás najíždějí. No i tady byla loď, já jsem si myslel, že jsem se zbláznil, a tohle... Škuner, no super. A tak dobře, poplujeme asi k našemu cíli a když po cestě uvidíme nějakou brigu, tak ji pošleme ke dnu. Jako hodně velká útočná síla brig je v těch nájezdech. Jo, tak na to si dávejte pozor. Teďka nevím, jestli je správně se říká brig, nebo nevím, jaký je správný jednotný číslo, ale prostě na vás budou najíždět a bourat vás, takže ideální způsob, jak si jim vyhnout, je prudce zrychlit, dostat se před jejich příď a takhle jim hodit do cesty tady tyhle sudy. Což jim způsobí poměrně obrovský poškození. Tak, co je tam? To je zase dělák, co? Jo, už to vidím, dělák. Čekejte, tady jsme někde doprčit, kde to jsme? Tady je nějaká ostrovní zóna, ale jak se koukám kolem, nevím, jestli ale počkejte, jú, hele. Vidíte, tady jde přistát u toho ostrova, zcela očividně. Tady tohle mrňavýho, ale nevím, jestli u toho velkýho, to se uvám, že je to taky kulisa. No, já tady nebudu stavět, ale tady tohleto, to je kotvící zóna. Když do toho vjedete, tak můžete zakotvit u břehu. Počkejte, já zpomalím. Aby se to mohli, nebo já úplně zastavím, to bude nejlepší. Já tady nebudu vysedat. Tak se tak prozlídneme. Tady těch ostrůvků, jako je tady tenhle, ten je tady spousta.
je v podstatě takový kus zemičky, kde máte nějaký věci k pozbírání. Hele, pejsek. A nějaký věci k obchodování, ale... Ale že by tady bylo něco důležitého, to se říct nedá. Tak. A my. Co je tamhle to? To je něco většího. To vypadá zajímavě. Škuner. Kej jste, pane. Já nevím. Sakra. Když jsem to hrál poprvé, tak tady byla samá briga, která mě akorát komplikovala cestu. Ale teď nic. Teď ani fň. Což je blbé. Nuž, dobrá. No, tak já asi fakt zamířím k tomu cílovišti, což je tamhle. Teď přesně nevím, jak se ten ostrov jmenuje. Ale bych po cestě viděl nějakou brigu, ze kterou si zaduelovat. Aby nebylo špatný. Ale bohužel nevidím ani fň. Samý dělový čluny. A ty dělový čluny jsou hrozně slabý. Dělový čluny to je fakt jen podpora. To jste konec konců viděli sami, jak rychle šli ke dnu. Jedna rána, pau, a bylo po nich. Stačilo v podstatě je nahitovat. Poškodit je, aby člověk mohl pálit z otočných děl a šli ke dnu, raz, dva. Tak, no ale už jsme tady. Tady je ten obchodní přístav. No. No dobře, hele, tak duelování si asi necháme na jindy. Protože samozřejmě tady tyhle ty brigy to nejsou jediný lodě, na který můžete narazit. Bohužel jsou tady takzvaný lovecký čluny. To jsou takový obrovský obrněný potvory s rudejma plachtama, který vám jdou po krku, jo. To jsou speciální lovecký čluny. Když potopíte moc lodí, tak jste potom hledaní, pátrají po vás. A tyhle ty lovecký čluny, a dobře, tak tudy asi nepropluju. Ne, možná bych proplul, ale odřel bych si lak. Tak tady tyhle ty speciální lovecký čluny v podstatě jsou určený k tomu, aby potápěli piráty, takže jdou po vás, jo. A jsou docela odolný mrchy, ale mají v podstatě stejný bojový skill a bojovou taktiku jako brigy. Takže když se naučíte jednoduchý princip boje proti ozbrojeným člunům, tak se nemusíte bát, že by vás tady tyhle ty lovecký lodě ohrožovaly. Ahoj! Tak, kotvíme? Samozřejmě, že taky záleží na úrovni lodi, že jo? Ty lodi mají nejrůznější škálu úrovně od úplné jedničky až po obrněný buchví jaký. No ale tady ta mise končí, protože jdu prodat zboží tomuhle gentlemanovi. No a v podstatě to je všechno. Samozřejmě už jsem ukazoval minule, že můžete hodit zpětnou vazbu, ale to už jsem házel, protože já to hraju z replaye, jo, z opakovaného přehrávání. Nože, to by bylo všechno. Vy mi napište, co byste chtěli vidět dál. Já se budu těšit a fantalonimo!